Víte, my ve filozofii máme, že ta největší složitost je v tom, že máme před sebou tak jednoduchou jednoduchost, že ji zkrátka nejsme schopni nahlédnout. Jo? To, co je ve filozofii hluboké, je vždycky strašlivě jednoduché, ale je to jednoduché tak hrozně, že tomu běžný člověk ani není schopen uvěřit, že to tak je. Ano? Si vezmete jenom to, že všechno, co je, se musí ukazovat z něčeho, co to propustí do zjevu. Ano? To je tak jednoduchá věc. To je ta fenomenalizace, že jo? A to na sebe čekalo 2500 let, než se tomu dalo jméno. To až ta fenomenologie tomu dala to jméno. A najednou zpětně se díváme na Platona a říkáme si, no teď to už u něho je, my jsme to tam neviděli. Ano? Čili oni ti velcí myslitelé jsou velcí tím, že je v nich daleko víc, než oni sami vymysleli. Ano? I v tom Herakleitovi je toho prostě, ona píše pár zlomků. A všichni jsou z něho pav po 2000 letech, každý najdou něco, co potvrzuje současno. Ale co on ani sám nemohl ve své době vidět, ale je to tam už implicitně obsažený a ten myslitel na to přijde. A to jsou ty jednoduchosti.